hvězd a tak málo snů, které přes noční oblohu našich životů, našich běžných dnů svítí na cestu, tvoří hodnotu. Proč temnost dobí naši krásnou zemi, naši pevnou vůli, se vším všudy, se vším tím pokušením, které udělalo dceru z ženy. A to nelíbí se mi, no tak nediv se mi, těžko dýchá se mi, když vidím jak sny, jako hvězdy padají k zemi, když slyším jak vědomí volá ruku podejte mi. Dřív než umřu bez ceny, bez pravdy, bez poznání dcery, já už navždy možná ztratí se mi, jenže jsme tu ještě my, snílci, co věří, že to spolu změní. Nemožné nic není, tolik touhy měnit a tak málo změn, tolik bojovníků a tak málo těch, kteří odhodlaní, ne na oko, ale jdou do té hry fakt na ostro, bez ohledu na hromy a blesky, které se jim staví do cesty, protože ví, že není víc než šířit mír, poznání skrz nekonečný vesmír. Tolik pocitů a tak málo slov, abych je vyjádřil. Letím na ostrov, tam do vesmíru, odkud pramení velké poznání, velkého poslání, čestného a moudrého chování, které dohání ke statečnému povstání a k rytířskému konání a ze všech těch falešných iluzí už k probrání. All those dreams inside my head, following my every step, telling me not to pretend. Just be yourself no matter what, never give up on your goals. You can achieve whatever you want. A lidi říkají, že mají život pod kontrolou, přitom klidně celé dny jsou pod vodou, utopení v myšlenkách, co jim vrtají hlavou. Já čekám, až se zase nadechnou, spousta neví ani kdo vlastně jsou, kéž si před svým prahem zametou. Já nemyslím tím jejich hříchy, ty jsou nepodstatné, to chtěl bych říci. Před prahem, tím myslím před svým duchem. Já zamést, tím myslím vyčistit mysl, skoncovat s tím otravným zloduchem, aby si našel a vycítil smysl v objevení svojich neomezených schopností. Jsme bytostí nekonečných možností, všichni, není to vyvolené umění, jenom nám chybí opravdové učení, chybí touha po životu porozumění, bez toho je život jako mučení. Já nevyznám, chybí si určení svých vlastních cílů a to bez ručení. To je to, co naše bytosti hledají, já pár si jich tím už netají, ale spousta tomu šanci ještě nedají, protože svůj účel ještě neznají. Chápu, potřebujou záruku a tu nemají, proto jsou tu ti, co jim ruku podají, pravdu odhalí a poradí, ať to divadýlko němých tváří už nehrají, ať vlajky z babělosti už jim nevlají a svých ideálů ať se nikdy nevzají, protože věř mi, že hvězdy nás čekají.